S panem doktorem Heřmanem Manem máme příležitost pohovořit o významu časné léčby a tím pádem i časné diagnostiky reumatoidní artritidy. Pan doktor, proč je to tak důležité reumatoidní artritidu identifikovat včas, začít ji včas léčit a co to znamená včas? V poslední době přibývá důkazů o tom, že pokud pacienti zahájí adekvátní léčbu v průběhu prvních 12 týdnů od objevení příznaků, tak ten dlouhodobý průběh onemocnění je mírnější a dokonce možná u malé části pacientů lze onemocnění zcela vyléčit, což u chronické reumatoidní artritidy již nelze. Snažíme se spíše o potlačení zánětlivé aktivity. Úžasný termín do 12 týdnů. Je to realizované v praxi a jak se tomu dá na pomoci, aby to realizovatelné bylo? Do 12 týdnů se k reumatologovi skutečně dostane jenom menšina pacientů s časnou reumatoidní artritidou. Samozřejmě jsou určité cesty, jak to číslo zvýšit. Jedna z nich je informovat veřejnost o tom, že onemocnění existuje a jak onemocnění vypadá. A potom důležitým nástrojem jsou doporučení pro odeslání pacienta k reumatologovi, která byla v loňském roce publikována péčí České reumatologické společnosti a Společnosti všeobecného lékařství, která dávají praktickým lékařům jasný návod, u jakých pacientů by měli pojmout důvodné podezření na reumatoidní artritidu a jaké pacienty by měli odeslat urgentně k reumatologovi. Takže pacient by neměl váhat, měl by navštívit praktického lékaře, praktický lékař posoudí, zda teď poslat dál anebo neposlat. Upřímně řečeno, jak to zařídit, aby praktičtí lékaři k vám neposílali příliš málo pacientů, s tím, že to asi reumatoidní artritida nebude, a zase naopak, aby neposílali příliš mnoho pacientů, s tím, že ať se podíváte teda raději na každého. Existuje proto praktika nějaký jednoduchý návod? Ten jednoduchý návod je v podstatě součástí těch doporučených postupů, které všichni praktičtí lékaři v loňském roce dostali. A jenom pro krátké shrnutí, pacient by měl mít otok a bolestivost alespoň jednoho drobného kloubu. Měl by mít pozitivní takzvaný test příčného stisku, což je v podstatě stisk metakarpofalangeálních kloubů a metatarzofalangeálních kloubů, které nebývají postižené osteoartrózou, ale bývají postižené při reumatoidní artritidě. A zároveň by pacient měl mít výraznou ranní stuhlost, která trvá déle než 3/4 hodiny. U takového pacienta je důvodné podezření a měl by být vyšetřen reumatologem co nejdříve. Samozřejmě personální a demografická situace u specialistů, kterými jsou reumatologové, není ve všech krajích úplně stejná, tím pádem není i stejná ani ta dostupnost. Jak to tedy zařídit, aby se pacienti doporučení tím praktikem dostali třeba nějakým způsobem dříve k tomu reumatologovi? Právě praktik by měl tu svoji žádost zakládat na tom, že použil ty doporučené postupy a že to podezření je skutečně důvodné. A postupně na různých místech republiky vznikají tzv. Ambulance pro časnou reumatoidní artritidu nebo vyhrazený ambulantní čas, který by měl být věnován právě pacientům s časnými formami toho zánětlivého reumatického onemocnění. Oni ještě nepokrývají zdaleka celou Českou republiku, asi nikdy nevzniknou nějakým nařízením vlády nebo něčím podobným. Ale na druhou stranu, jestli se nemýlím, zrovna tyto ambulance jsou zakotveny v těch doporučených postupech a je to třeba příležitost pro spolupráci v regionech mezi praktiky a reumatology, aby sami vytvářeli, sami iniciovali vznik takových ambulancí? No, bezesporu ano, ano, se to nemusí jmenovat ambulance časné reumatoidní artritidy. Prostě je potřeba založit spolupráci na vzájemné důvěře. O sobě vědět. A ta samozřejmě musí fungovat z obou stran, to znamená, že praktik musí vědět, že když má důvodné podezření na nějaké onemocnění, tak reumatolog pacienta vyšetří a na druhou stranu reumatolog musí vědět, že když už mu praktik toho pacienta posílá, tak skutečně předpokládá, že by se o to zánětlivé reumatické onemocnění mohlo jednat. Pacienta tedy máme u reumatologa, ten posoudil, že je nemocný, začne ho léčit. Tady bychom se měli zmínit o druhé důležité věci. Reumatologie používá koncept léčby k cílu, treat to target. Ty cíle jsou dnes už i v dalších oborech se prosazují. Někde jsou jednoduché, diabetologové mají svůj glikovaný hemoglobin, kardiologové a preventisti mají LDL cholesterol. Jaký cíl a jak snadno nebo hůře měřitelný, zjistitelný mají reumatologové? Léčby reumatoidní artritidy se jako cíl používá klinická aktivita, to znamená aktuální zánětlivá aktivita onemocnění. Tu nelze hodnotit nějakým jedním testem a používají se tzv. Kompozitní indexy, které většinou zahrnují počet oteklých, počet citlivých kloubů, reaktant akutní fáze, to znamená CRP sedimentace a potom globální hodnocení pacientem. Ten nejpoužívanější index se jmenuje DAS-28. A k začátku vaší otázky
Cílem léčby je dosažení remise, případně nízké klinické aktivity. Takže princip je takový, že se nasadí léčba, pacienti by měli být viděni poměrně frekventně, při každé návštěvě by měla být hodnocena klinická aktivita a měli bychom se snažit dosáhnout remise nebo té nízké aktivity, bez ohledu na to, jaké prostředky k tomu použijeme. Tak, protože vy vlastně máte několik stupňů těch léků, které můžete použít, takže cílem je udržet pacienta jednak tedy směřovat do směrem té remise nebo nízké aktivitě a zároveň asi pokud možno nedovolit, aby se ten pacient zhoršil, aby se musel zhoršit do nějakého stavu, odkud by zase mohl být léčen směrem dolů, je to tak? Je to tak. Reumatoidní artritida je v principu nevyléčitelná, takže se snažíme dosáhnout remise na léčbě a většina pacientů musí na té léčbě zůstat desítky let, případně až do smrti. Vy máte ve svých doporučených postupech, stejně jako EULAR, Evropská liga, stanovené ty hranice, teď mluvíme tedy o nasazení biologické léčby, když mluvíme o ní nasazení od začátku, samozřejmě o tom, kdy ji můžete použít. A tam je přece takový rozpor mezi tím, co vy máte v doporučeních, co doporučuje EULAR, a mezi tím, jaká jsou úhradová pravidla. V podstatě pacienti, jestli tomu dobře rozumím, kteří mají třeba i dostatečně agresivní tu konvenční léčbu nasazenou a jak se neodpovídají na ní už dobře, nemohou počítat s tím, že by mohla být nasazena kontinuálně biologická léčba, dokud nepřekročí tu hranici vysoké aktivity onemocnění. To asi není úplně optimální stav. No, situace je skutečně taková, že biologická léčba je vyhrazena pro pacienty s vysokou aktivitou onemocnění. Podstatná část pacientů biologickou léčbu vůbec nepotřebuje, nicméně je určitě určité procento pacientů, kteří sice nemají vysokou aktivitu onemocnění, ale přes agresivní léčbu se nedaří dosáhnout remise nebo nízké aktivity. A pro ty samozřejmě bychom měli rádi k dispozici i biologickou léčbu, protože ten cíl je stejný pro všechny. Nízká aktivita, ideálně remise.